Tažení do Ruska. Po Tilžském míru se zdálo, že rozdělení sfér vlivu v Evropě zajistí dobré vztahy mezi Ruskem a Francií. Car Alexandr I. využil situace, zaútočil na Švédsko a obsadil Finsko, které učinil samosprávným celkem v rámci ruské monarchie. Ve Švédsku došlo ke státnímu převratu. Po němž byl vládou pověřen bývalý Napoleonův generál Bernadotte, od něhož se očekávalo, že s francouzskou pomocí zasadí Rusku odvetný úder. Ten však naopak přešel do politické neutrality a k realistické politice přátelství s Ruskem. Když car Alexandr otevřel ruské přístavy na Baltu neutrálním lodím a tím prakticky také anglickému zboží, vztahy s Francií se prudce zhoršily. Napoleon si uvědomoval nebezpečí, že v důsledku zhroucení kontinentálního systému se rozpadne také jeho převaha na kontinentě. Jediné východisko viděl v ozbrojeném zásahu proti Rusku. Po pečlivé organizační, ale nikoli zásobovací přípravě shromáždil na ruských hranicích obrovskou statisícovou armádu, z níž ovšem polovinu tvořily pomocné oddíly víceméně přinucených spojenců. Napoleon při svém tažení dosahoval v létě 1812 nejprve rychlých a snadných úspěchů, zčásti také proto, že ruský vrchní velitel Kutuzov nechtěl riskovat ztrátu své armády předčasným otevřeným střetnutím s nepřátelskou přesilou. Teprve před Moskvou došlo u Borodina k bitvě, která skončila po velkých ztrátách na obou stranách bez rozhodnutí. Francouzi měli ovšem i nadále převahu a Kutuzov se stáhl za Moskvu. Napoleonův plán přezimovat v Moskvě však nebylo možno uskutečnit. Zásobování zcela selhalo a navíc město z velké části zničil požár. Ve zbývajících domech chybělo topivo. V zoufalé situaci rozhodl Napoleon vyklidit Moskvu a zahájit ústup z Ruska. Hodlal přezimovat v jižních oblastech, kde by bylo snáze možno zajistit zásobování a ubytování, aby pak následující rok pokračoval ve válce. V tom však mu Kutuzov obratným manévrem zabránil. Francouzské vojsko bylo nuceno ustupovat stejnou cestou, již předtím přišlo, takže nebylo možno získat proviant. Ústup se za těchto podmínek změnil v neuspořádaný útěk, při němž byly francouzské jednotky decimovány nejen zimou a hladem, ale také nájezdy menších ruských lidových oddílů. Při přechodu řeky Berezin zahynuli tisíce francouzských vojáků a armáda se dále zmenšovala. Na ruských hranicích mohl Napoleon počítat již jen asi se 40 tisíci bojeschopných vojáků. Oddíly spojenců se mezi tím stáhly a vyčkávaly, jak se situace dále vyvine. Konec Napoleonovy vlády. Napoleon si uvědomoval, že jeho neúspěch v Rusku povzbudil všechny nepřátele Francie, poražené monarchii, stejně jako buržoazii a buržoazní inteligenci obsazených území, která ještě před tažením do Ruska začala agitovat pro národně osvobozovací boj proti francouzskému útisku. Toto národní hnutí se silně projevovalo, zejména v některých německých a italských oblastech. Mocensky závažnější ovšem bylo, že pruský král přešel otevřeně na stranu ruského cara a Rakousko vyhlásilo neutralitu. Napoleon opustil na ruských hranicích svoji rozpadající se armádu a spěchal do Francie, aby vybudoval novou armádu a čelil s ní hrozícímu nebezpečí. Podařilo se mu sice postavit početné vojsko z posádek i nových rekrutů, ale byla to armáda nedostatečně vycvičená a málo zkušená. V jejím čele vstoupil na německé území a sebevědomě odmítl rakouskou nabídku na zprostředkování kompromisního míru, jestliže vyklidí větší část okupovaných území. Rakousko, v jehož politice se prosadil obratný ministr kníže Metternich, přešlo po tomto odmítnutí na stranu protifrancouzské koalice. Koalice v důsledku toho získala vojenskou převahu. Napoleon dosáhl sice drobných dílčích vítězství, ale v rozhodující bitvě u Lipska v říjnu 1813 podlehl téměř dvojnásobné přesile.
Tím bylo rozhodnuto o jeho porážce, nikoli však ještě o osudu Francie. Napoleon ustoupil se zbytky svých armád do Francie a doufal, že se mu podaří podnítit novou vlnu vlastenectví. Francouzské obyvatelstvo však bylo válkou do krajnosti unaveno. Již v době ruských neúspěchů zvedla hlavu republikánská opozice a také katolická církev agitovala otevřeně proti Napoleonovi. Na vypsané odvody se většina rekrutů nedostavila. Unavená a demoralizovaná armáda nedostala posily a nedokázala zastavit nepřítele na francouzských hranicích. Koaliční vojska vstoupila v březnu 1814 do Paříže. Napoleon byl nucen abdikovat a byl mu zaručen svobodný pobyt a jistá forma nezávislé moci na ostrově Elba, nedaleko západního pobřeží Itálie. Území Francie se mělo vrátit do hranic z roku 1792 a na její trůn opět usedli Bourboni. V Evropě však nemohly být po dvou desetiletích válek automaticky obnoveny předrevoluční poměry. Evropské státy prošly příliš velkými proměnami a otřesy. Některé celky, jako například hříše, zanikly. Kromě toho si vítězné státy dělaly nároky na odškodnění na úkor států, které byly poraženy jako Napoleonovi věrní spojenci, Dánsko, Sasko a další. O novém uspořádání evropských poměrů měl rozhodnout kongres všech evropských monarchů, vítězných i poražených, který byl svolán do Vídně.